Zůstala nám jen čest, ostatního se vzdáme. A kráčíme. V očích hněv a na bledém čele napsáno odvaha, víra, hlad. On s'est pas vu depuis 3 mois, c'est ça? C'est si, vous avez mal? Pas seulement. Slova Viktora Iga, kterými končí film Událost, perfektně charakterizují hlavní hrdinku Anne na konci jejího příběhu. Oceněný film z Benátek vznikl podle úzké autobiografie francouzské spisovatelky Anne Ernaux. V ní se vracíme k jejím vysokoškolským studiím na počátku 60. let na jihozápadě Francie. Ve filmu Událost se potkáváme se stejnojmenou hlavní hrdinkou Anne. 23-letá, mladá, chytrá, ambiciozní studentka literatury, která po jedné aférce přijde do jiného stavu. A najednou místo zkoušek řeší, jak si s nečekaným problémem poradit. Což je v zemi, kde jsou potraty stále nelegální, opravdu neřešitelný úkol. Je veux poursuivre mes études. Allez-vous-en, mademoiselle, nous n'avons plus rien à nous dire. Qu'est-ce que tu cherches exactement? De l'aide. La loi ne fait pas de cadeaux. Tu veux finir en prison avec elle. A ačkoliv jde o dílo zasazené v 60. letech, rozhodně nejde o žádné ukázkové retro. Právě naopak. Událost vypadá, jako by se mohla odehrát kdykoliv a na jakémkoliv místě, které ženám brání svobodně rozhodovat o vlastních tělech. Ačkoliv se nejedná o film, který by byl tematicky nějak výjimečný, připomeňme třeba díla jako 4 měsíce, 3 týdny a 2 dny nebo Never Rarely Sometimes Always. Myslím si ale, že jeho uvedení v rámci Beatukan s ohledem na stále živou celospolečenskou debatu a s ohledem na zákaz interrupcí v USA nedávný, bude tenhle ten film obzvlášť silně rezonovat. Je teda trochu unavující i v roce 2022 pořád diskutovat o věcech, které by měly být už dávno uzavřený. Jednou provždy, si myslím.